Nazdar lidi, tady je King Dick u 5. partu na hru Terrarii. Docela jsem hrál offscreen na našem videu. No sami uvidíte, co jsem udělal. Z toho zrovna není, ale... Takže můžete vidět, že mám už zlatý meč, zlatý luk, nějaký ty šípy a dodělal jsem si domeček. No a sestřičku už jsem tady minule měl. Taky jsem si to udělal podle dřeva a můžete teď uvidíte, jak je meč účinný. Vidíte? Tady mám ty starý. No a tuhle noc budeme hledat z očí lenci. Už úplně slyším a ten blbec klepá na se. A no konečně oko. To jsem hledala tady. Jo, a máme jeden lens. Potřebuje, myslím, že 5. Už se healnem. Asi přemýšlím, že tady udělám střechu a že tohle dám pryč. Protože už můžu chodit vnitřkem. Tak si počkáme na další. Nebo víte co? Ne, to je blbý. Když si to tam měl nechat. Takže králíčka jsem to nechtěl. Třeba něco potkáme. Za zombičinu. Wow, ta díra. Se na ní spadnou. Takže nějaký. Ten se koukal? Sakra, to dá kopra. Natěžím si ještě trochu dřeva. Můžete vidět tamhle. Jasně nic nevidíte. Já vám rozsvítím. Tady můžete vidět, že jsem kopal kámen. Ne! Porko letí! Teď na mě spadne ještě ten druhej. Ne, to už není takový blbec. No pojď. A nebo byl férový, radši nás nechal odejít. Taky si můžete všimnout, že mám 120 života. Myslím, že to bylo v minulém dílu, jsem to našel. No jedno. No počkej, doktorko, uzdrav mě. Za 7 silverů, jo. Nějaká moc drahá, ne? Ne. Já tam to neprojdu. To je fail. Tak to... Jo, uvěři, že tady byla ta platforma. Já se netrefím. No proto. Tak. V tomhle partě budem se vydat na cestu někam daleko. A konečně slime, umři slize. A další. Umři, vyskoč! Je hajle. Jo, tak to ještě daleko nejsme. Slice. Ze slima padá sliz. Já slimům říkám slizy. A
tohle se mi vůbec ale nepovedlo. Shit. Je, dobrý. Houba. Tak tu berem. Asi stejně berem taky. Čekám, až vyskočej. A Robin Hood. To je on to nějak málo. No, tohle už zabijem mečem. Jet sem houbu. Třeba mi myslím, že 15 HP jenom. Takže z houb se, když už, tak si v nich dělají elixíry, protože když jíte houby, asi to úplně na nic. Třeba to úplně málo HP, no to úplně jedno. Hlavně jde v houby, ale o slejzy, který jsem zrovna poslal. To je dobrý, tady mám ještě malou farmu. A kytky. Ty houby necháme být. Třeba bych rád našel korupci, taková znetvořená země. A taky mám ten kopr chestplay. To taky jsem si solidně pobral. A tam to za peču, protože ke mně nepůjde. A tady se ke mně půjde. Dva! Celý sféru. Tak tady si to přemostíme. Jdeme. Tam to sliza nechám žít, protože... nebo ne. A ne. Ona je tady ta blbost. Džungle. Mně se tam zrovna moc dvakrát nechce, protože... je tam docela hodně... příšer, ne? Jako příšer... Pomoc! Haha. A jedou. Říkám. No a tady se s váma rozloučím, takže nazdar u dalšího videa.